Vítejte, přátelé bádání v podvědomí. Dnes se společně ponoříme do fascinujícího světa snů a prozkoumáme významy různých scénářů, které se mohou objevit ve vašich nočních dobrodružstvích. Chtěl bych vám upřímně poděkovat za účast a interakci v našich předchozích videích. Vaše otázky, komentáře a nápady přinášejí naší komunitě prostor k životu a hloubku. Společně můžeme tvořit fascinující diskuze, plné inspirace a poznání. Pokud se vám někdy ve snu zdá, že slyšíte neznámý hlas, přináší to chválu od druhých lidí. Nejčastěji si to představujeme jako tajemný hlas, který vám ve snu vnáší uznání a pozitivní ohlasy. Objevení tohoto hlasu znamená, že budete zažívat uznání a pozitivní zpětnou vazbu ve vašem životě. Naopak, když slyšíte pěkný hlas, který zní až atraktivně, nebo pronáší hezké věty, nemusíte se bát, že by vám hrozilo nebezpečí. Může to být znamení, že byste měli vzít v úvahu rady přátel. Objeví se, když před vámi v životě stojí nějaké zdánlivě nevyřešitelné problémy. Možná, že se vám vaše podvědomí snaží poslat vzkaz o tom, že vaši přátelé mohou mít cenné rady, které byste měli vzít v potaz při řešení určitých situací ve svém životě. V případě, že slyšíte hlas ošklivý nebo nesrozumitelný, to už je podvědomý signál varujícího charakteru. Je to varování, že může nastat potenciální škoda ve vaší domácnosti. Představujeme si to jako hlas v temnotě, který upozorňuje na možné narušení harmonie ve vašem domově a negativní vyjádření hlasu proměňují jeho tón na velmi nepříjemný nebo strašidelný. Tento sen může sloužit jako varování, abyste se zamysleli nad případnými konflikty ve vašem osobním prostoru a hledali cestu k jejich řešení. Jakmile se v dalších snech nepříjemný temný hlas promění v hlas příjemný a líbivý, podařilo se vám vyřešit tyto problémy. A co hlas, který líbivě zpívá? Takový sen může naznačovat radost a chválu, která vás brzo potká. Možná jste na správné cestě ve vašem životě a váš mozek vám tímto způsobem připomíná, že si každý den máte užívat radosti a pozitivních okamžiků, dokud to je ještě možné. Zpívající hlas může také odkazovat na kreativitu a vyjadření se skrze umělecký projev. Při uplatnění svého tvořivého ducha během dne můžete následně ve snech slyšet tento zpívající hlas. Celkově řečeno, sny o hlasu nám poskytují zajímavý pohled do našeho vnitřního světa. Hlasy jsou jakási zrcadla našeho podvědomí, která nám můžou pomoci lépe porozumět našim pocitům, obavám a touhám. Každý sen je individuální a otvírá nové cesty poznání. Díky tomuto videu tedy budete vědět, co znamenají různorodé hlasy ve snech. Nebo si jich dokonce začnete všímat? Třeba se u vás objevují často, jen jste si jich ještě nevšimli. Pokud znáte nějaký jiný druh hlasu, který se objevuje ve vašich snech, na který se chcete zeptat, zanechte mi komentář a prohledám pro vás tento velmi starý a záhadný snář, ze kterého jsem čerpal. Nyní se společně ponoříme do sniplující krajiny, kde tok vody odkrývá další překvapivé náhledy do našeho podvědomí. Voda sama o sobě je velkým symbolem harmonie, ale není tomu tak úplně vždy. Potok čerstvě tekoucí je ve snovém světě náznakem nekonečné cesty plné osvěžení a nových možností. Jeho tichý šum nám napovídá, že jsme v životě na správné dráze. Pokud ho tedy zahlédnete, můžete se těšit na klidnou a pozitivní melodii životní cesty, kterou se právě chystáte podniknout. Ale pozor! Pokud si všimnete, že je potok velmi hluboký a vypadá, že byste se v něm mohli celý potopit, je to ta temnější stránka snové krajiny. Jeho hluboké vody představují starosti a úzkosti, které mohou ponořit vaši mysl do temnoty a negativně ovlivnit celé vaše prožívání. Tyto sny, ve kterých je hluboký potok, nás varují, abychom nezanedbávali a nesnažili se přehlížet naše starosti a aktivně hledali světlo v jejich řešení. A co když potok nabere kalnou podobu a na dno vůbec nejde vidět? Je to oblačný zrcadlový obraz naší stíněné skutečnosti. Kalné vody mohou předpovídat škodu a neštěstí,
což nás vede k zamyšlení nad tím, zda jsme neztratili cíl naší cesty v životě a nezabloudili. Je to podvědomá nápověda, abychom se zamysleli nad svými rozhodnutími a přijali opatření k očištění své duše a charakteru. A nakonec potok plný ryb. Krásný obraz přicházejícího bohatství a možného dědictví. Čím více ryb v potoku uvidíte, tím větší efekt to ve vašem životě bude mít. Když slyšíme vodu šplouchající kolem nás, jak nese bohatství ve formě ryb, můžeme se těšit na období hojnosti a stability. To může být náš podvědomý výraz touhy po vlastním majetku a bohatství, anebo předzvěst velmi dobrého štěstí, které se na vás brzy usměje. Ve světě snů se objevují různé symboly a každý z nich nese svůj vlastní příběh. Jak vypadá tok vody ve vašich snech? Když slyšíte zvuky vody, naslouchejte pozorně. Je to povzbuzující melodie cesty, temná symfonie starostí, zamlžený náznak neštěstí, anebo symbol bohatství. Dávejte velký pozor na vodu ve vašich snech. Tento element přírody patří k jedněm z nejdůležitějších. A nyní se dotkneme tématu, které všichni moc dobře známe. Hladu. Jaký význam nese hlad ve světě snů? Když se ocitnete ve snovém obětí hladu a nakonec se vám podaří sehnat jídlo a nasytit se, představte si to třeba jako velmi dobře naaranžovaný švédský stůl. Znamená to, že vaše přání v reálném životě mohou být brzo vyplněna. A čím větší hlad, tím větší přání z vaší hlavy může přijít do světa reality. Podle hloubky onoho snového hladu také zjistíte, jak moc budou vaše sny a investovaná energie v reálném světě odměněny. Naopak, když ve snu hlad neskonale tíží vaše duši a nasytit se zdá se být velmi vzdáleným cílem, otevírá se brána temného odlesku. Bída. Tyto sny nám mohou připomínat, že je důležité pečovat o naše základní potřeby, ať už jsou fyzické, emocionální nebo duševní. Často je přehlížíme a začneme být nešťastní, což může vyústit ve sny o nekonečném hladu, který nelze zastavit. Je to velké varování, že ignorování tělesných a duševních signálů může vést k velkým útrapám a neštěstím. Ve světě snů se občas objevují i mniši. Vy jste si jich nikdy nevšimli? Když ve snu zahlednete mnicha, s ním souzní spokojený a klidný život. Představme si objevení mnicha ve snovém světě jako výlet na duchovní horu, kde duše odpočívá ve stínu vlastní vyrovnanosti a harmonie. Vidíte-li kolem sebe více mnichů? Je to varující obraz možné závisti, která se vznáší ve vzduchu kolem vás. Přátelství se snovými mnichy může být záhadné dobrodružství, ale pozor na to, protože to může znamenat ztrátu důvěry v sami sebe. Co třeba velký průvod mnichů? Zpívající mnichové, ačkoliv mohou znít harmonicky a jejich zpěv může působit velmi příjemně, mohou do vašeho života přinášet nemoc v podobě falešné ctižádosti. Je to jako hudba, která láká do pasti, zatímco nemoc se krčí v temnotě. Ale pozor, když se v zrcadle snů přímo osobně setkáte s mnichem, v životě vás obklopuje nějaký druh zármutku. Snad jste něco nebo někoho ztratili, nebo se oddělili od svého vnitřního klidu, ztratili jste spojení sami se sebou. Tento mnich, se kterým se setkáte, je znázorněním toho, co jste ztratili a snažíte se to opět získat. Takže, co vám vaše sny vyprávějí? Podělte se o vaše unikátní sny v komentářích. Každý symbol ve snu je jakýmsi průvodcem v labirintu naší mysli. Sny nám mohou poskytnout cenný vhled do našeho vlastního nitra a pomoci nám lépe porozumět sobě samým. A pamatujte, každý sen má svůj vlastní příběh a odkrývá nové aspekty našeho vnitřního světa. Otevřete se jim a dovolte, aby vás provedli tajemným světem našeho podvědomí, kterému nelze nikdy plně porozumět. A tak se uzavírá myslobraní, naše dnešní sklizeň moudrosti. Pokud nás chcete podpořit,
tak sdílejte tohle video. Děkuji členům, kterými jsou F. Daněk 1066, Fortop, Discover 9483, Mohikán, Lenka 22 a Slightly Unoriginal.